Takže zdar, my jsme standoff hráči, jsme začínající hráči, malinko i pokročilé, ale jsme tu dva tvůrci, Buštík a já, Prcek. Toto budeme dělat převážně na YouTube channelu, občas teď dáme nějaký sestřih z YouTube a z toho videa, který jsme udělali. Budeme asi skoro natáčet týden, možná 14 dní, nějaký to video tam vyjde. Nebudem tak aktuální, jak třeba, když vezmu příklad Alkan, který vydá každý den video, tak takový zase my nebudem, tak chceme zabránit hejtům, kdo prostě bude hejtit, tak ať hejtí, nebo ať scrolluje, nás to nezajímá. My jsme se přišli jenom pobavit, zahrát si, něco vám ukázat, co my umíme. Pokud nechcete, koukněte se třeba na Skifa, Skif standoff, tam napiš a to je úplně někdo jiný. Moje rady nejsou rady, my chceme hrát jenom pro vás, chceme vám něco jenom ukázat, jak hrajeme my a jinak prostě nic nedávejte. Tak si užijte den a nezapomeňte dát follow. Tak čus.